Moment, tady nějaký intro, já nemusím zjistit, jestli ta hra jde vůbec snímat. Je Tony Salieri, vítám vás. Bubblegum Home Entertainment uvádí. Hail to the King, baby. Hříšník z 97. Je Tony Salieri, vítám vás. Oh yeah. Dejnovko pokračuje v darovaném přepad, ne? Už to vidím. Páni, to je hudbička. To je bončo. Let's... To je jak začátek Evil Within, kdyby vyšel Evil Within na PlayStation 1. Místo Resident Evil. OK, let's do this. Start? Medium, kámo, není šance, že bych to hrál na hard. Hail to the King, baby. Sinner 97. To je o rok mladší jak já. Raxem jich za 2, Woman jich za 13, čus. Komukoli, ke komu se toto dostane, prosím, pomozte. Zkoušel jsem každý e-mail, který jsem mohl. Human... He, nám omezuje kontakt s vnějším světem. Nevím, ke komu se tohle dostane, ale prosím, pomoc! Tohle je reálný. Otec není takový, jaký působí. Všechny jeho sliby jsou nyní popel. Všemu teďko litu všeho. Můžu jenom brečet. Chci u té sole krutýho světa. Byl jsem oslepen a litu toho, co jsem udělal. Říká, že konec se blíží. Policie tu byla včera, myslím si, že je příliš pozdě. On nás donutil je vzít, on nás donutil a říkal nám, že musíme obětovat. Můj konec nadejde brzy, ale prosím, zachraň, co můžeš. Přiložené video ukazuje jeho hněv. To zní jak Resident Evil hudba. To zní to jak vykradená Resident Evil hudba. Třeba opravdu, to jsou přímo ty files toho Resident Evil save room. All who curse their father or mother must be put to death. They are guilty of a capital offense. Yes, yes. Hail to the King, baby. Your father sees all, sinner. Otec už tam někoho pověsil. Zapnutí a vypnutí rádia přitáhne otcovu pozornost. To je zatím běžný americký kostel. Speciálně pokud je to kostel v Jonestownu. Tak. Moje kára, nevím, jak jsem se dostal za ten plot. Jsem asi prostě tak dobrý. Note. Ty pičo, tak tohle otáčení je úplně k hovnu. Jo, to je to stejný, co už jsem četl na začátku v tom intru. Tento MF je už pověšen. Frozen je dík za 21, jak to jde, Raxem je dík za 2. Sunnyside Baptist Church. Aha, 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 aha. Kvěčko je night mode. Jo, inventář je tu, equip, use. 3 sloty. Ovládání, crouch, jump, night vision, inventář, všechno, co potřebuju. Co je tady zajímavého? Pane bože, roztomilá kresba, která zcela jistě jemně nepoukazuje na probíhající pedofilii. To jsou zvuky jak z PlayStationu. Tak to je fakt divný, vzhledem k tomu, že to je PSX hra. To je pan Au. Děti mi říkaj, pan Au. Ale skáču, jak kdybych byl ten, jak kdyby byl frajer z Quakea. Neříkal jsi, že dneska nebudeš hrát? Teď jsi mě dostala. Cold red-handed. Lhal jsem ti přímo do ksichtu. Stejně jako určitě lhali svým ovečkám v tomto klášteře. To je zdravě vykašlaná krev. Už můžu jít dolů. OK, tohle to jest. Uhlí. Vypadá to, že je tady něco blištivého. Ó, oh, můj bože! Tady někomu spadl korálek z Pandory. Jazykovec, díky za novýho, děkuji ti. Vítej tady a děkuji, že jsi využil poslední den slev na suby na Twitchi. Neboť zítra v 6 nebo v 9 ráno je už konec septembru.
A do konce roku minimálně už nebudou žádný slevy na předplatný. GG. Skvělý. Co je tady dobrýho? Kolik teď stojí Saab? Záleží. Když máš na půl roku jak 70 korun, jinak 75 a giftnutý jsou taky za 75. Leňo, děkuju za 5 darovaných sabušů. Děkuju ti. Děkuju za 5 darovaných. Počkej, jak to musím já giftnout 2. Tohle není odpapit kombo. Jestli je tady 5, tak to já musím giftnout 2. To je celkem jasné, ne? To je huge. To je huge. Moment, já to tady musím obdarovat ručně. Budu to tady lehoučce pauzovat. A nebo, víš co, musím si to pamatovat, odehrát tady půl hodiny a potom teprve, ty vole, tady půjdu to nagiftovat. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Jen dva. Seblbe ví, že jakoby žebráci nemůžou být vybíraví. To je to slavný přísloví. Beggars cannot be choosers. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Milane, dík za 10, děkuju ti moc. Blitore, dík za 7, děkuju. Patriku, dík za 4 roky. Ty vole, ta hra normálně slajduje, než do ní já tabnu, tak to ovládání mi jede do stran. Tak, co je tu dobrýho? Fusebox. Na tohle budu potřebovat wire cutter, to nemám. Jedna baterka, druhá baterka. Cool. To je, abych trošičku lépe viděl. Už tady viděl bod obnovy? Já jsem ho viděl. Medpack. Aha, nemůžu si vzít sebou, jo. Ale lopatu, jo. Co je tohle? Spark plug. Tohle vypadá jako dobrý místo na schovku. Takhle pod stůl? Hidden. OK. Takže takhle to funguje. Ty pičo! 5 baterek maximum, jo. Ale každopádně celkem synkačka. Na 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 na. Proč se otáčí tak na koko, to se nedá přečíst. Uživatel Markus. Kurva, to ne. Když se blížíme pomalu ke konci roku, co je za tebe nejlepší hra tohoto roku? Alan Wake 2, ale ještě to nevyšlo, musíme si ještě počkat 28 dní. Teda vlastně 29, protože já budu na Mad Monk Party, až to vyjde. A nebo ne? Otec je konečně pryč na jeho dlouho plánované cestě do svaté země. Já se starám o jeho stádečko. Nesmí tady ale na mě se připlížit hřích pýchy. Doufám, že ho nesklamu. OK. Kde je tvůj Mad Monk keycap? Ty vole, někdy ho tady mám na policii, ale rozhodně ne na klávesnici, protože ten keycap je dražší než celá moje klávesnice od C-Techu. Ty si dal pryč to emote combo. Ty vole, ano jo? Já jsem omylem vypnul, když jsem vypínal tu sniperku. Dobrý. Jít na party, když vychází Alan Wake. Vojtu, už nejsi tím, kým jsi dřív býval. No, tak stejně jako by to bylo k hovnu, takže. OK, tohle mám. Spark plug. Tohle to nejde sem, ty potřebuješ někam, kde je pojistky. Co magu, jak se zatím cítíš? Jakože jsem vypil magu. Hail to the king, baby. Ukáž. Lopata. Use. A cinkačka. Výborně. Lopata jde automaticky do hajzlu, protože všechny itemy by měly být one use only. Nešel jsi na film a měl jsi rekord CZSK Hype Chat, když nepojdeš na party, kdo ví, co to donese. No to rozhodně no, blbý je, když jako samozřejmě takhle jako potom si to začneš ty vole jako takhle si začneš jakoby obhajovat vlastně jako celý tvůj život. Tam je potom, tam se dostaneš do toho jako docela nepříjemného koloběhu, že vlastně jako začneš monetizovat jakýkoliv svůj volný čas, tady si řekneš, že třeba je koncert Limp Bizkit a ty by si na ně jako chtěl jít, ale třeba ne zase tolik a tohle z toho, ale když zůstaneš doma, tak jako vyděláš třeba 20 táců, že jo. Pak je ten průser, že vlastně se dostaneš do toho roku 2020, kde ty jako ty vole si sice dobře, jak si vydělal 12 míčů, nicméně nemáš jako kde a s kým utratit. Takže ty potřebuješ jako najít ten balans, protože od určitý doby ty peníze jsou absolutně k hovnu. Key od safe roomu.
Nedohrál jsem základní hru Cyberpunku. Dohrál jsem Phantom Liberty a tam jsem to skončil, protože mi to přišlo, že už to bylo optimálně dlouhý. Jak se přebíjejí baterky? Je to tady? Nebo prostě doběhne? Jo, on si doběje sám, OK. OK! Tady tomu pánovi někdo vymazal obličej. Patriku, díky za 2 roky, čus. Drain hook? Co to je za pičoviny, ty vole? Čo mi bude kurva drain hook? To jim můžu zatím nechat, safe room nevím, spark plug taky nevím. Nevím se, chci žít fire ve 30 do důchodu, to jsem nikdy neřekl. Navíc respektive, i kdybych to říkal jako joke, protože do prdele, ty vole, proč bych kurva chtěl ve 30 přestat ty vole žít. Tohle je dobrý místo na schovku. Ty pičo, jsem super pomalej v šachtě. Já to ochladím. Z toho nejsem happy. Jsem doufám, že budeš moc jako to prosprintit, krapet rychlejš, vole. Protože tady nápis. Otec se vrátil pár dní zpátky, ale skoro nikdo ho neviděl. Matka řekla, že se vrátil ze svého tripu. A teďko jenom odpočívá. To chápu. Byl krapet vyšťavený, chtěl se vyspat. Ha! Už jsem uvnitř. Hail to the king, baby. Wrench je tady. Baterka, to se musím napamatovat, že to tady je, nechám to otevřený. Protože to budu určitě brzo potřebovat. Ty píčo, tady se zase ty vole, tady se normálně toho vyzná, to bude strašná sračka. Tak, tohle je garáž, dobře. Ve 27 je to nutný ukončit, souhlasím, makám na tom. Do píči. Tady ta místnost vypadá důležitě. Power is off, drát jde do jiné místnosti. A jo, tady jsem byl. 5 baterek, medpack nepotřebuju. Wirecutters, ty jsem potřeboval, že jo? Wirecutters byly... Hnedka tady na začátku. Dostala 10 let stará grafika, na to není Starfield. Hail to the king. Tak, dobrý. Nice, wires cut. A co teď? Podemknul to tu místnost, kde je ten keypad? Asi těžko, ne? Když jenom přestřihneš ty vole... Když jenom přestřihneš kabely, tak to neudělá kýžený efekt. Stejně budeš muset znát tu kombi. Ty, já nechci vypnout to rádio, ty když ho vypneš a zapneš, to je přiláká akorát. Cheers to that, bro! Lady Marmeláda, dík za 46, Forbes, dík za 47, Lukeš, Kukeš, dík za 8, Harson, dík za 63, Care, dík za 2, Patriku, dík za 2 roky. Kde je jumpscare? Nemám tušení. Kdyby to byl Outlast, tak už tady dávno byl. Hail to the king. Co je za zvuk do píče? Tady se můžeš taky schovat. Čokl. Ono to nejde to, ty můžeš mít jenom 5 baterek. Tady je určitý limit. Hail to the king, baby. Zmrde. Ty vole. Nic moc. Děkuju Kupko za 3, Jotaho dík za 16, Harsen dík za 63, děkuju. Motherboard! Si až píču, ne? Nemám něco takového jako najít. Celá číslo 1. Puste mě ven!
Jsem tady s ním od politiky, politika je prohnilá. Marmeládo, dík za darovanýho saboše, děkuju ti. To je podle mě, to jsou další dva darovaný saby, takže nyní můžu jít někomu giftnout. Tak, tady. Gifted sub, enjoy, bratře. Mohl si aspoň vyzkoušet ten nový ending z DLC v Cyberpunku. To musíš dát dohrát celou základní hru. Nechceš dát horror alerty, všichni jsou. To, že se neozývají, není problém toho, že by nebyly nastaveny. Kurva. Chcípla mi baterie. Reload! To jsou kroky, ale určitě ne u mě. Abigail, 97. Moje mysl je zastřená. A těžko se mi uvažuje. Klimatizace je tady 24/7, což je velice sas. Protože vzduch mi nepřijde, že by byl chladnější. Mám takový pocit, že vidím lehkou mlhu, co vychází z klimatizace. Možná si potřebuji jenom odpočinout. Slečno, to jsou drogy. Ta hra snímá Mike? Jasně, že ne, boys. Jsem expert na hry, co snímá Mike. Cookie, díky za 46, děkuju ti. Markus, další jeho super cool report. Markus píše, děti musí zdablovat svoje příjmy. Zavedl bych povinnou práci od 12 let, aby si rychleji zdabloval a dohnali jsme Dubaj. Holky by se neměly kurvit na OnlyFans a chodit v hijabu. OK. Chápeme. Ty pičo, slušný generátor. Teď to je velký jako svině. Zamknu to. Odemknu to. Ta hra zatím stojí za hovno. Fakt jo, jaký matore. Já ti děkuju za tvůj upřímný názor. Nicméně já jsem četl tvojí chat historii, ještě než jsem začal streamovat. Protože tady byl v off chatu a já musím říct, že dle mýho profesionálního úsudku to není problém té hry. Je to problém toho, že jsi otravný retard a ten ban jsem ti jenom nestihl dát, ještě než jsem to zapnul. Úvodík za 19, děkuju ti. Jo, jsem zpátky tady. Tazeši, díky za 53, čus, ne? Kde pak ho máme? Když mluvíš o hře, co snímá Mike, tak se těš na tu novou hru od tvůrce Welcome to the Game. Čet, já jako nevím, kde vy jako berete ty vole. Ty píčo, to je motorovka. Nope. Já nevím, kde vy berete tu jistotu. Že až vyjde Welcome to the Game 3, tak ho vůbec budu hrát. Protože potom jaký voser byla dvojka. Mě do toho vůbec nechce, ty hororové hry hrát je za trest. Jsou nejhorší streamy. Tohle není puppet combo, ne? Abych musel snižovat hlasitost. Jako není, ale za hlasitost neruším, nekoukal jsem na jumpscary. To je zdravě vysátá krev. Water pumpa, potřebuje benzin. Benzín! Reload, tady se můžu schovat. OK. Proč já kurva... Vypadá to, že otec ztratil všechen zájem ohledně výchovy. OK. Ohledně dětí, komunity. Co je divný je, že další rodiče, kteří byli concerned, tak nyní to přehodnotili. Myslí si, že je vše v pohodě. Je zde něco sasy. Já nevím, vypadá to, že zde je něco sasy.
Jestli už ani rodiče nejsou koncern, to jsou zrovna ty nejotravnější kokotí vždycky na školná třídní schůzka. Fancy ornament. Ty pičo, tak tohle si to tady nikdy nesložím. Hoď to na zem, zapamatuju si, že je to tady. A můžeme pokračovat. Žlutá. Huh? Okay. Vypadá to jako dobrý místo na schovku. A školní kuchyně. To voní jako výborná polívka, paníka. Markus. Otcův apetit nemůže být ukojen. Ten, který dříve hladověl několik dní, nyní konzumuje konstantně. A prý musí být vykrmen jeho rostoucí duch. Pane Bože, je super vidět, že má konečně splávek. OK. Truly blessed. Vlastně ty ve frajerovi tady zachutnalo. Trouba je příliš horká, nejdřív musím vypnout. Jak to mám jako udělat? Už tady není někde off switch. Divné masíčko. Tohle to jedl otec? To je dobrý. Véča! Dedes. Tyhle vypadá to, že ostatním nechutnalo ani zdaleka tolik, jako fotrovi. Ale tady furt někdo chodí, to není dobrý. Aha, to jsem já, protože se vždycky klične to. Dobře, to nejsem já. Ha? Ty vole, ještě jsem se schoval tady doslova MF s páčidlem. Já mám sluchátka, takže já nikdy nevím, odkud přijde. To je ta super věc na hororovkách. U mě to je vždycky překvápko. Hostina, jaká to hostina? Otec plánuje velký komunist... Ne, komunál get together pro všechny dospělí. Stará se o všechny přípravy. Mám pocit, jako kdyby samotný vzduch byl nasycen optimismem. Čet, tomu se říká koupium, který já tady tiše distribuju, aby lidi prodloužili sabá na půl roku. Já se snažím uchlácholit, že tady ještě za půl roku budou stále skvělé streamy a každodenní energie, že nebo jako poky, nebo rest, co doslova pomalu snižovat počet streamů. Hodin a dní až na konec. Do píči. Hail to the king, baby. Táta je doma. Čau Kájo, dík za 9 měsíců. Finčo mrde, dík za 11. AC Mirage 4. října. Budeme hrát a nějakých 6-7 hodin a budou tady unikátní dropy na skiny. Plus budu mít pár klíčů pro vás. Takže tak. Takže budete moct dorazit den předem. Vyhrát ACčko a dropnout si do něj 4 itemy. Sůl? Dobře. Chci nechám odevřený ty šuplíky. Zamčeno, možná, že je tady jináčí cesta dovnitř. Perhaps. Než to hra na iPhone 15, Mirage? Spíš ne. Ty vole, jestli to je zase Markus. OK, tohle je červený.
Otec dneska odjíždí, trip, bude nám vyprávět příběhy o tom, kolik zachránil lidí. Wow. Na co jsem velmi zvědav, snad to bude dobrý, jak to neposerou. Je to Ubisoft, ale tím se dá věřit. Že jo? Že jo? Ty vole, a je to tady, drain. Vypadá to jako, že to může být odstraněno. Kurva, a já nemám ten drain ten. Nebo na to je potřeba nejdřív páčidlo. Oh no! Do píči. Hail to the king, baby. Ty vole, tady je druhý, já se poseru. Skvělý, kde to bylo? Kde jsem to nechal, tu tyč? To bylo... O můj bože, Fetty Pillow hodil 27 měsíců resub. Kuň, jibátku, no tak ovšem, boys. Ty vole, jako sorry, ale v momentu, kdy doslova Fetty využívá ještě finálního dne septembru, tak už nemáte prostě žádnou výmluvu. Prostě král všech výpečků. Tady dropne resub. Moment, přebíjím. Safe room. Ty vole, na tohle to by měl být ten klíč, ne? Nice, máme safe roomu. Naberem baterky. Save game. Hovno, ono se to dá je uložit. Naprosto jednoduché. Rune. Nový klíč, ten je na co? Key to safe room, co? Proč bych do prdele potřeboval další key to safe room? Tak. Děkuju, Kájo, každopádně za 9, děkuju. Asi bude další safe room a někde, no. Zdá se. Takže dneska do 6 nebo do 9 do rána, podle prostě dnešní stream, já nevím do kolika tady budu, ale funguje to i po půlnoci, je poslední možnost ještě subnout nebo prodloužit saba nebo giftnout saba, všechno se slevama, kromě teda Prima, ten je v Česku už tak kurevsky levnej, ale skoro až jako dump za dumpingový ceny. A mám dneska ještě 3 Jedi Survivory pro homies. Supik, dík za 23, děkuju. Eli, dík za gifty, Saba, Mikes, dík za 17, ne? Stream do 6, ty piču, ani omylem. Ledaže, bych se zaseknul lolka, měl bych win streak, 10 prostě tyhle 10 winů. Skvělý. Ty piču. To je zajímavý posture, že ho to hlavně udrželo, ty vole. Tady je velký jako prase, tahle budova. Baterka, takhle. Co bylo? Jel jsem teďko zpátky tady. To bych se možná mohl dostat do toho... Pro ten drain. Circuit board! To bylo... Ty pičo, to taky někde bylo. Ty schody dělají bordel. Čet, kde to bylo? To někde bylo. To bylo, jak jsem to otevřel a nebyly tam ty dráty na střihnutí. To bylo k tomu motherboardu někde dole, že jo? Ty pičo, kde to jsem? To je v píči, já se odsud nikdy nedostanu. Aha, to už je ta hlavní místnost. Počkej! Tady prkno, to by možná mohlo jít použít páčidlo, ne? To víš, jo, ty kundí hvízdku, jsme vevnitř. Co to je? I am sorry, smutný smiley face. Já přijímám vaši omluvu. Kdo jde? Jeden rychlá gamba. Gamba! Válím se na pláži. 3732.
to bude k tomu keeperu, jakmile tam dám šťávu. Boys! Musím si zapamatovat tenhle kód za mě, protože já jsem na tohle příliš retardovaný. To otáčení stojí za vyliš, prdel! Hej, já, chat, já přísám bohu, ono to nebere z, nahoru a dolů, ono prostě, ono se to, já ti říkám, ono se to prostě netočí po čtyřech směrech, ono se točí jenom horizont. Co pak to tady schovává? To je nějaký taháček? Kurva! Tohle je ta nejvíc hororová část. Chat, já přísám bohu, že to nedělám schválně. Tohle je... Máma mluvila, moje máma dnes mluvila s otcem. Je tak daleko, prý je velmi unavený. Musíme na ní být super hodný, až se vrátí. Podle mě je z něj obrovská hromada masa. Hail to the king, baby. Teď si můžu schovat, že? Tak, teďko bych šel najít to místo, kde jde zasadit ta deska, což bylo někde ve sklepě. Cože? O ne. Kde? Hail to the king, baby. Ah, píča fix. Nope. Hele, neumí to. Já můžu ještě do sklepa. Jinačí cestou dovnitř. Hm? Au, motorovka v mířiti. Jak poznám, jestli jsem zraněný hodně či málo? Asi potřebuju lékárnu, protože... Mám zarudlý... Jo, jsem zpátky v kuchyni, tak to tady někde už musí být, ne? Ten circuit board, chat. Tyvel, to bylo někde u té kuchyně to bylo, že jo? Není to moc potichu? Jo, ale kdybych to ještě dal trošičku víc nahlas, ty jumpscary. To nepoznáš, prostě umřeš. Prostě cípneš, rozumíš? Piči, on je tu zas. Já to ochladím. Nejsem tu! Nedostupný! Do piče. Ne. Ne! Kam? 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 Safe room. Oh, safe room. Oh. Tak, dobrý, medpack, jsem back. Save game? Ano, děkuju. Ty vole. Já to nenajdu, to místo, ty vole, kam patřila ta motherboarda. Tak pojďme třeba tu, Dima. Proč prostě nejdeš položit tu základní desku? Lol, proč prostě? Jsem simple muž, on řekl kam, tak já... I will come. Magdio, dík za Prima, Emanuel, dík za 11, Dante, dík za 50, Goumesi, díků. Apu, dík za 18. Če, podle mě už tady bylo dost gifty, podle mě si někdo zaslouží free suba, moment. Tak. Tadyhle ten MF si zaslouží suba. Dobrý, hotovo koupeno. Dneska dohazuju gifted suby. Každý dva. Je, Tony Salieri, vítám vás. Hail to the king, baby. Co za lehto topení. Kde byl ten circuit board? Vojtas, na suby se vykašli, jsme tu, že tu chceme být, nic víc. Já to ochladím. No vidíš to, Perinikusy, já jsem tady, protože mi za to lidi platí, nejsme stejný. Už má stejný schodiště jako v Stay Out of the House. Když domy mají schody. Holy shit, chat. Tyhle je kamera a jsou tady schody v baráku. Rovná se, tohle je Stay Out of Outlast.
Proč neplatíš mě, abych tady byl? To by bylo nevýhodný, podle mě. Víš, co nemá schody, Melicharův byt? Pochopil jsem tuto referenci. Otec se vrátil, ale přijde mi jináčí. To mi ani neříkaj, vole, běhá tady spolu nahej s motorovkou. Takže je z něj Patrick Bateman, zase to tady smrdí hejtem. Lody, lody, ale Vojty, jsou to totiž stejný schody. Hail to the king, baby. Wow. Wow, chat, wow. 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 Young Halus, dík za nového saba. Díky, že jsi využil... Pes? Díky, že jsi využil slevu. Radar je dík za 9. Ty pičo, já tady to je... Venta je bolted shot. Tady bych potřeboval ten šroubovák, který jsem někde nechal. Če, tady někde to bylo, tady někde to bylo. Mám to! Aaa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 
Co se stalo? Hail to the king, baby. Co se teď stalo? Zaprdel, poznáš cenu. Myslíš, že to otevřelo Zdravím, ten keypad, nebo něco? Zdravím, už jsem tady dlouho něco. Nebyl, ale stále mám přihlášený autorezub. Tak teď, yes, tyhle lidi miluju. Jsem se konečně přišel podívat. Če, víte, jak jsou na Twitchi vlastně ty lidi, co třeba 4 roky potom, co pak Strix přestal streamovat, u něj mají furt saba? Chat, jak dlouho myslíte, že by se mi udrželo třeba 300 sabů, nebo 400? Potom, co bych skončil s Twitchem. Myslím si, že bych třeba ještě 2 roky měl aspoň třeba 300-400 sabů, co to nikdy prostě nezruší, protože mají to. Protože mají automatické obnovování. To je stejně jako YouTube, hele, na YouTube, na můj kanál na YouTube, jak tam jsou let's play, prostě průchody s hrama, tak do dneška mi YouTube kanál, i když jsem 3 roky na ně nenatočil jedinej let's play, tak do dneška mi YouTube kanál vydělává asi 30 000 měsíčně. Stejně jako Jirka Král, tyhle taky má ještě do teďka prostě peníze z YouTubeového kanálu, nějaký prostě ty. Podle mě to takhle funguje pak i s Twitchem. Podle mě to je úplně jednoduchý, jsou lidi, co to nevypnou čistě z lenosti. Kamo, já ti garantuju, že Lukáš by tady měl saba klidně do roku 2030, protože pro něj je větší voser otevřít ten Twitch, kde bych já už nestreamoval, protože by neměl důvod tam ani jít, než těch 100 korun měsíčně. Škoda, že po 4 letech vždycky končí platnost. No jo, vlastně oni končí platnosti karet, no. OK, tak. Teď musíme buď zjistit, co to odemknulo. Nebo za... Podle mě to odemknulo tohle. Ho! Kolik to bylo? 3732? GG. Jsem nejlepší, kurva. Co to je? Co si odevřel ty vole ordinaci gynekologa? Jane, díky za 26. Vaxtere, díky za 8, děkuju. Ty už zase jedeš, jo? Jsem se ani nenadal a vidím tvojí pleš, nice. Hele, udělej mi radost a prostě jenom nepiš. Já jsem rád, že seš tady, si užíváš stream, ale nemusíš si užívat ten chat, OK? Dobrý, ale jako k čemu jsem si to odevřel? To je jenom, když mě bude bolet vagína. Mám mu zazvonit tím rádiem, aby přišel. Operace! Tyhle to musí počkat. Juuu. Má pusu zacpanou drátem. Takže já potřebuji ještě... Tak to vypač páčidlem, ne? Kurva. Dobrý, takže potřebuji ještě něco, čím přefiknu drát. A ty wire cutters už se automaticky použily. Tak to je dobrá píčovina, no.
ono to tancuje. Pane bože, ten nádor v tom mase vibuje! Nedivím se, vole, u tadyhle z toho soundtracku. Ty vole, on má prostě drátem, vole, zacpanou hubu. Sešitou. Kdyby to byla mrtvola ženský, tak jí budu říkat drátěnka. No nic, tak jdeme progresovat něco jináčího. Potřebuji najít to... Kam jsem si hodil takovej ten kus železa na tu odtokovou tu... Někde to tu bylo. Kurva, fix, vole, kam jsem to dal? To bylo někde hned ze začátku, podle mě. Hodil jsi to na zem? Aaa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 
Tady potřebuješ ten benzín, což nemám. Ha? Drain fluid, tu píči. Dole ve sklepě už jak ty jsi to nechal? Kurva. Kurva! To byla moje poslední baterka. No, tady je ta sůl. Počkej, já dám sůl do toho. Dám, sůl dám semhle. Shirley, to bude fungovat, to bude reagovat. Ne! Jesse, Jesse! Co použijeme na to, aby jsme vytvořili správnou směs? Ha? Ty byly, kdyby tam zašel zrovna. Já musím blikat, abych šetřil baterii. Ty vole. Takže to bylo dole, jsem to nechal úplně, jo? A pak potřebuju přeběhnout budovu a jít do těch spr... Kurva! No to je v píči. Já furt nevím, kudy má se do toho sklepa! Píča! Už má tak složitou architekturu do psích kund. Já nemám staminu! To je v prdeli. GG, Alkane. A ah, dobrý. Ale jestli nemá jako schopnost splinovat ty trubky, teda ty šachty, jako to bylo ve velkém, teda Stay Out of the House, kdy mohl vyloženě pustit plyn a měl prostě fakt upgrade tady ten dům na to. No dělali mu ho Němci, stavili. Hail to the king, baby. Díky Iridak za roční resub. Alkoholka, děkuju za 1,20. Mám to! Ty pičo, ale jsem bez baterek. Ty vole, to... Co to je? Co to kurva je? Jsem se lek? Jo, to je tady. Lekarná, dňu. Co to je? Kladivo, kurva, kde to zase jsem? Jak jsem to našel? Jak jsem se sem dostal? To je v prdeli. Ty vole, tak bez těch baterek jsem absolutně v hajzlu. Já si myslím, že tohle je to slavný GG. Já jsem tu. Baterky. Ton. To je taková ta hra, že když jí EMF, tak začne řvát jak můj táta na Vánoce. Jo.
První zkusíme, jestli to funguje na ten vodtok. Který byl... tady je ten ranch. Don't wanna be your monkey ranch. Přelaď mu rádio na Evropu 2. To nasere jak svině. Mám to. Ty pičuro, to nefunguje, kurva. Dobře, tak v tom případě potřebujeme do té žluté budovy. A tam nahoře v těch sprchách byly dva poklopy, které šly zdvihnout pomocí tohohle toolu. Tím by se měl využít a budu mít tím pádem progres. Kurva, kde to jsem? Hail to the king, baby. Já jsem si neměl vypadat ty baterky, to bylo vyloženě nejhorší rozhodnutí ever. Safe room. Haha, jsem v domečku. Ty píčo, to vypadalo, že doma je vleze dovnitř. Fuuuuf. Šíš. Hail to the king, baby. Psycrowe, dík za 21, děkuju. Pane IQ, půl milionu, dík za 15. Honza je hovado, dík za roční. Smiky, dík za Kiliáše. Paul Sima, dík za 3 měsíce. Hype Train je oficiálně blízko. Ty řeš jako Hawkins z Vietkongu? Já vím, jsem udělal schválně, to byla reference. Klitoris. Když si teď single, nechystáš se na ten Vanův ranch do Ameriky? Ne. Furt tě tam zve. Čau, jsem přišel, co je to za hru? Jsme v kategorii té videohry. A je to hra, kde se musíš dostat s pedofilama prolezlý církevní školy. Super věc, vole. Děkuju, pane Klitoris, za stovečku, jestli dneska vyhraješ hru, tak budu fakt happy. Plicní bacil, dík za 9, děkuju. Dneska každý dva gifty caby, tak dohazuju ještě tady nějaký random giftydy pro homeboye. Jak dlouho se hraje? Chvilku, já jsem pustil intro a pak jsem šel hnedka hrát. Protože jsem si říkal, že dnes si zahraju, dnes půjdu na Gameplay. Tak, cože jsem to chtěl? Jo, do těch sprch se nějak dostat. Co to bylo? To je fakt super, ty pičo, to je úplně skvělý. Kurva. Já furt nemám baterku. Mám to! Ta prdel pozná středově. Tak pojď. Krev. V té druhé bude určitě loot. Dělej. Give me, show me the money. Ram. Inventory is full. Co je do píči ram? Ok, něco tady musíme nechat. Necháme tady zážehovou svíčku. Hail to the king, baby. Jakože doslova ram. To jsou prostě doslova ramky. To je do toho počítače. Ty vole, dole byl počítač, ale jestli tam jako tohle na něj funguje. Potom co jsem tam jako to. To jsou random access memories. Jo, další re-release tohoto award-winning alba. Tak to jsem celý žhavej, gáďo. Děkuju Shaker za 4. Alfon dík za 2, děkuju moc. Takže jdeme do sklepa znovu. Pojďme se do sklepa, že jo? Ty píčo, on nepřijel přede mnou! To je konec, já teď chcípnu. Ty vole, on šel po schodech nahoru. Close one. Mě neviděl v týdně.
do píče. Věříš na Illumináty nebo Rothschildy? Na Rothschildy věřím, jsem jeden z nich actually. Jsem se akorát rozhodl nezdědit ty prachy po otcovi, že se je vydělám sám. Takže circuit board edit a můžu přidat tu rámku. OK, a co do toho kompu? A to je docela televize, to není počítač. No tak to je píčovina. Ty vole, bez těch jako baterek, je to pěkně v prdeli ta hra. Kurva. Už jde. Actuality jenom inkasuješ, vydělávají donátoři. A OK. Shaker, díky za 4, děkuju. Ty baterky mě ale pěkně serou, protože nic nevydržej. A ta hra je tmavá jako prase. No ještě někde jde použít páčidlo, rámku nemám tušení, kam máme konat spán. Decisions, decisions. Asi jdeme do té kaple. Tam bylo, tam to vypadalo, že tam je dost itemů. Já to ochladím. Dneska byl první sermon. Jo, gas pipe valva. Dobře, si musím zapamatovat. Že budu potřeba někde vypnout plyn. Baterie, konečně. Tenhle ten ty vole. Nechci se furt hejbou. Power supply unit. Ty pičo, kam by to mělo patřit? To by mě fakt zajímalo. Otoč se! Otoč se! Otoč se, prosím! Otoč se, ty šlapko! Otoč se! Otoč se! Ty vole, tohle stojí za trest. A je to další zpráva od Markuse. No, nůž, paráda. Těch mohl rozříznout tu pusu možná. Otcova Bible. Jo, to je důkaz. To je jeden z 6 důkazů, nebo 5, co jdou najít v té dveře. O kurva, už jde. By the way, dneska jsem si chtěl zajít na bod obnovy, ale celý sál byl vyprodaný. Fuck, jo. To je zajímavý. Bych nečekal. Jsou dobrý zprávy, každopádně. Ty vole, mám zkusit tu hlu. Na prdel pozná středověk. Dvojité V. Já zkusím tohle, jestli tím nepůjde. Viděl jsi film Donnie Darko? Jsem viděl všechny filmy, ve kterých je Jake Gyllenhaal. Jsem tak trošku, to je pro mě jako Ryan Gosling. Když zrovna nejsem doslova Ryan Gosling, tak jsem doslova Jake Gyllenhaal ve filmu Slídil. Ne! Kurva, jasně, že gas valve nefunguje, ty budeš potřebovat jinačí valve. Počkej, ten generátor potřeboval benzín, že jo? Ten nepotřeboval power unit. Noisy, díky za kiliáše, děkuju. Tohle to prostě a jednoduše nevím, kde se vypíná. Tato hra mě frustruje. Hail to the king, baby. Kurva drát.
Hail to the king, baby. Buffer bliká, tím ušetřím tu baterii. To je docela lifehack. A? Že by? Ty píčo, to je ten signál ze 60 seconds. Vojto, jsi spíš kropáčková ze slunce seno, co drbe celý Twitch. Fakt jo. Dave, dík za 13, děkuju. Duffy, dík za 25, děkuju ti. Baba Ganuš, dík za novýho. Ty vole, musím se schovat. Mě musí vidět, ne? To je světlo jako prase, ale píše to hidden, tak jsem hidden, musím věřit tý videohře. Real Leoš Mareš je v chatu, chat vylžně. Seďko gifnete Leošovi Marešovi saba, tak vás podle mě pozve do outučka gratis. Teď synkačka jak debil, vole. Má vylžně v mé jméně, že je Real Leoš Mareš. Tak dělej morzovku, junáku. Já jsem nebyl junák, já jsem byl scout. Tady, vole, chybějí ty ramky. Power supply is needed, ramka is needed. Aha. Takže já jsem tady... Já jsem si vyměnil za ten vyprcaný gas valve. To je stará bolest. Další ornament, já až prdelné. Ty vole, život je bolest. Ok, aspoň víme, kam to patří. Takže potřebuješ flopidy, skramku, power supply. Power supply vím kde, ramky vím kde jsem nechal. Hail to the king, baby. Tak to už se orientuju konečně v tom baráku. Ty kundi bátku. Já to ochladím. Tohle zahoď. Dám ramku. Kde to do píči jsem? Nic, nic! Díky za Liačko za 32, Galter díky za 71. Dave díky za 13, Duffy díky za 25, děkuju moc, če, děkuju za všechny vaše last minute resuby. Máte, dneska je úplně poslední stream září. Poslední den září, takže finální možnost tady hodit resub, který je levnější než normálně. Na jeden měsíc až na půl roku. Plusy gifty jsou dneska poslední den zlevněný. Co ti jebe, on je dummy thick. Konečně říjen. Říjen je většinou nejlepší měsíc roku. Jsou dobrý hororovky, vycházejí dobrý hry, mám narosky, jsou nějaký koncerty většinou a zároveň i počasí je optimální. Akorát teďko bude srát ta brzká tma, ty vole, protože jsem si strašně zvyknul přes léto na slunko. Vitamin D, a teď nemyslím můj D. Narozeniny jsou pain. Jak konkrétně je to, že ti lidi dávají věci zadarmo pain? Na Silent Hill remake jsem zvědavej, ne tak by, že se těším, jsem zvědavej. Přeji pěkný sobotní večer a plno jumpscarů k tomu. Tak, supply unit víme, kde byl, akorát jsem už to zapomněl. Ne, vlastně on byl v té lavici, že jo, v té kazatelně. Tady jsi o rok blíž k smrti, každý den jsi blíž k smrti, ty vole. Vyloženě zítra ti může přejet autobus a jedno, jestli jsi miliardář, nebo jestli jsi ty vole chudák, jo. To je prostě ty vole, to, že narozeniny seš blíž k smrti, je úplná píčovina. Mindtree, dík za 99, děkuju ti bratře. Vítej v točaléře, třeba vyhraješ Star Wars Jedi Survivor, nebo taky ne. Honeycomb, dík za 5 měsíců. Musíš předstírat, že tě ty lidi zajímají. Jako lidi okolo tebe, který si vzpomenou na to, že máš narozeniny, no to je strašná průda. To je jako reálně jedna z nejhorších věcí ever. Big Ben, dík za 2 darovaný. OK, tak to je čas. Giftnout jedno saba ode mě, páč tady, někdo dropnul 2, tak jeden jde mně. Jeden jde na můj účet, tady kapalinou žijí si saba. Je, Johnny Salieri, vítám vás. S
statisticky je to píčovina, čím dál si starší, tím větší šance je, že zemřeš. Já řeknu moji oblíbenou hlášku z doktora House. Statistika je pro jednotlivce úplně k hovnu. Viděl jsem lidi, kteří měli operaci, kde je 1% šance, že umřou a umřeli. Viděl jsem lidi, kteří měli rakovinu, kde byly 5% šance, že přežijou a žili. Hail to the king, baby. Tak, počkej, já si to vlastně můžu savenout. Jdeme pro ten power supply, ale stejně budu potřebovat floppy disk. Viděl jsem Cozy Cuddyový. To byla ta nejlepší část, no. Statistika nudé, má však cenné údaje. Statistika... Můj penis! Floppy disk! Udělal jsem jump skip. To je prdeli. Kurva. Díky pěst na kameru Bráško. Ledovej dík za 3 kilečka. Místo díky dej na kameru pěst Bráško. PewDiePie. Já nemám zase baterku, už kurva. Zabij mě. Error, to jsem celou dobu robot. Hail to the king. Really? Proč to mám uložený tady? Ha? To je doufám jakoby, to doufám je jakoby, že máš random spawn, když si to uložíš v tom safe roomu, že jo? Že jo? Ty jsi ne, jak jsem teď fakt nasranej. Peníze jsou full. Norek díl 7, Jodusáku díl 13, Boci Boté, děkuju taktéž. Ty vole, oni se zavřeli všechny dveře. Kurva drát, do piče, fix! Proč se zavřeli všechny dveře? Teď nevím, kde jsem byl a kde ne. Ta hra mě pěkně potrolila s tím safem. Když se aspoň resetovali baterky, víš co? Takže, potřebuji dolů. Vezmu... To snad ne, to je takový kokot, to je takový dík! Pohoda, určitě mě. Já nemám staminu. Ty vole, kde to bylo? Hahaha, ty kokot! Where did you go, clueless? To už se nikdy nedozvíš. Zmizel jsem jako pára nad hrncem, sráče. Tak, a chybí už jenom floppy disk. A ten byl... Hail to the king, baby. Ten byl v knihovničce, ale teď nevím kde.
Co to je za místnost, kurva? Já zase nemám baterky. Bez záznam, plsky. Záznamy z her jsou vždycky na Agrailovo stream 6 na YouTubeovým kanále, plus tady na Twitchi jsou nejrychlejší, jako vždy, s chatem. A! Ah! Aspoň tohle. Wow. Kurva. Takže jsou jenom dva měsíce, na YouTube trvalo. Jo. Tady možná? Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Otec zavolal velmi pozdě v noci, asi. Vypadá to, že sklo může být rozbito. Ty vole, já to potřebuji kladivo, protože tomu to ten pičus neudělá prostě. Kurva drát! Dlouho nebyl stream stylu Agri hraje hry a přiznání paniců. To je dobře. Díky Drapogore za 667 korun, děkuji ti. Potom Lies of P, to Lies of P je celkem dlouhá hra, ne? Ty vole, jakoby na Twitchi 2023 je cokoliv, co má dílek víc jak 6 hodin dlouhá hra. Takže ano. Floppy disk. Tak, teď najdeme komp. A máme hotovo. Hail to the king, baby. To má ještě jedno patro. Hovno, našel jsem půdu. Padlock. Možná, že by se mohl forcenout. Už? Let's fucking go. A to je do toho safe roomu? Kdybys neměl klíč. Nice. A jsou tady někde baterky? Prosím. Díky Blue Mike za 4, já na Prime Sub nevěřím. Nice. Co to kurva je? Schovka! Zakrvácený medvídek. A, to byl důkaz. Dospělí se chovají opravdu divně a můj kamarád je pohřešovaný. Bojím se. To je zdravě vykašlaná krev, mé děl tady zůstal. Já nemám tušení, kde jsem, protože... A jelikož... Tu není vidět. Tak, jdeme skočit dolů. Dobrý. Save. Proč mi právě přišel pozvání na YouTube? Tajemný dům děsivého řezníka livestream. Wow! Konečně kurva dobrej se ze stream. Já, takže teď dáme ten flopáč do té budovy, teda do té místnosti, což bylo... Ahoj Vojto, tady? Tak jsem se nechala influencnout a i přesto, že mám averzi k novým českým filmům, jsem zašla na bod obnovy a musím říct, že jsem byla příjemně překvapena. Tak to jsem rád. Takže díky za tip Agrlov. Nemáš vůbec záčány, to děkuju za stovečku. Jsem rád, že jsi to užila. Tak, teď tam dáme tohle. A máme hotovo. Oh! Získal si důkaz z počítače. Dobrý, už mám 3 důkazy z 5. Takže pak už jenom utíct a vyloženě budu mít perfektní ending 10 z 10.
teď na tom zahraj Duma. Ne, asi. Pane bože, já budu asi Doomovat. Hej, frajer, co má 3 měsíce, Saba píše, že jsem slovo na N. Ten mi zase zítra bude posílá unban, ty vole, request, že co jeho malej bráška dostal prostě k něho kompu. Tak, někde musí jít ta koupelna, kde je zaseknutý ten odpad. Do píče. Jdu, děvky! Domeček! Vyhul mi. Kirby, dík za 7 měsíců. Děkuju, pane Mike. To jsou schématka tady z té nemovitosti. To by na stavebním úřadu neprošlo. Chat, já nevím, jakoby, buď prostě jsem nepochopil koncept té hry. Nebo ty respektive tu mechaniku té hry. A nebo je těch baterek fakt málo v té hře. Jaký je váš názor? Podle mě je ta distribuce baterek, stojí za village prdel. Hail to the king, baby. Špatně jsem pochopil pravidla. Bílej podvodník. Když ho chytí, co musí říct? To je skill issue. Skill issue bude, až přijedu. Hail to the king, baby. Já to nechci vlastně doříct. Mně došlo, že to je přehnaně sexuální, to, co tady teďko bych řekl. Takže to ve skutečnosti neřeknu. Musím se umět krotit. Bingo! Blocked, I need something to drain the fluid. Použij tohle. Proč ne? Jseš gadžo? To ne, ono to nefunguje. Dobře, tak v tom případě ten wrench by mohl jít použít v té ventě, abych tam odevřel tu část, kde nešlo jít. Stavební úřad je nejlepší mít v píči, protože stavení nelegálně tě vyjde mnohem levnějš než stavení legální cestou. LOL! Bonusový body, pokud postavíš něco za kámošovy prachy a pak mu je nevyplatíš a necháš zbankrotovat jeho firmu. Vítej v realitním biznisu. Co tady učí? Nějaký transformátor. Ujda zvisel tě jako hořickou trubičku. Počkat, co to někdo dělá? A, mám to. Ty píče, to není na jedno použití. Dobře. Nová část. Doufám, že to bude nějaká cínkačka tady, třeba nějaký baterky a nějaký tučný progres. My pak potrolíme developery tím, že si nic nekoupíme, protože jsme chudý mrtky a půjdeme žít pod most. Mega troll. Jo! Našel jsem sklad. Pět baterek. Ty píčo! O tomhle jsem přesně mluvil. Cinkačka! To je lepší než sklad mrtvejch... Otec se vrátil a má krásnou dekorativní rakev. Říká, že tam je duch svaté entity. Počkat! Čtu právě slovo entita. Na tohle potřebujeme zavolat expertovi. Bělidlo. Chat, když najdou to bělidlo do umyvadla, myslíš, že to vyřeší ten problém? Je blíč to, co potřebuju? Plyn. OK, kde jsem nechal ten valve? Nechal jsem to před tou modlitebnou, ne? Ahoj Vojťando, včera na mě udělalo obrovský dojem,
Jak jsi na základě mého donátu protůroval Ohambí? Okay. Co kdyby si to dneska posunul kapku dál a například u toho protočil panenky a zasténal? S pozdravem já a všichni moji přátelé. Ha! To se dá jít jenom ventou, jo? Boris, to, co se včera stalo, bylo momentální, bylo na chvilkový selhání úsudku. Takže... Dobře, já skočím pro ten plyn. Ojedinělá situace to byla. Byla to skurveně hloupá chyba. Stupid fucking mistakes, man. Jakoby na fullscreen webce si stoupnout na židli a v bílejch teplákách si prohmatat ptáka nebylo nejchytřejší moje rozhodnutí. Upsík. Neřeš mě, když zavírám. Tak, baterky máme, takže můj... Neotvírej mi kurva tu safe roomu, jsi gáčo. Fufáneče, dík za 8. Naštěstí jak na píču rozhodnutí na tomto streamu bylo tolik, že to nikomu nepřišlo divný. Těch bylo pár, myslím si, že FIRL to je horší. Díky Morty za 33, miluju tě a naprosto nepodmíněně. Tak. Půjdeme dolů. Vezmeme ten valve na plyn. Zjistíme, co to dělá. Ať mám další věc hotovou. Já fakt nevím, vole, tohle to podle mě, já nevím, to vyřeší bělidlo. To je sůl. Nevím k čemu. Nějací autáci v chatu. Můj nový oblíbený emoji. Life is a highway. Tak. Do prdele, já se musím znovu dostat tý valvy. Okej. Okej. Kde je vstup do tý venty? Musí to tak komplikovat. Dobrý. A jdeme. Jonek je jich za 5 měsíců, Fufáneče jich za 8, děkuju. On to ještě pokračuje. Tyjo, pořádně vyzmrdím. Já vím, co to udělalo. To vypnulo tu troubu teď, podle mě. Čili, jestli mě ještě někdo z vás označí, použije ten nový agra auto emotikon a napíše k tomu natankuj do mě plnou, tak pravděpodobně opustím tenhle ten stream a vy skončíte v permabanu. Nenávidím vás všechny, jste autistický idioti. Čo mi bude kára baterie? Ne! Ne! Počkej, počkej! To ne! Ne, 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 ne. Kam to spadlo? Jo, je to tady. To bělidlo zkusíme.
A kam vede dál tady ta cesta? Když ti při první složí typka řekne, že má nejradši emote a gra auto. Ty píču, ty, tak s tou bych se oženil. Co se dělá? Bomba, mám výhled. Píča! Zrovna ty vole, to z těch tří věcí, které jsem vyhodil, tak... Já tak nenávidím tuhle skurvenou hru. Ale v klidu, čen. Já se tu nikdy nedostanu. Hele, jako když se nad tím zamyslím. Ty pičo, ne! Myšlení je špatný, myšlení je špatný! Díky, my name is Hero, za 74 měsíců resubu. Čer, už jsem vám říkal, že dnes je úplně poslední den septembru. Že máte reálně finální stream, kdy můžete ještě využít slevu na gifted suby a prodloužit si ho suba až na půl roku za pouhých 70 korun. Myslím, že jsem to ještě zapomněl zmínit. Tak jo, bělidlo, let's go. Myslím, říkal, že to bude fungovat, vole, ne? Klíč od garáže. Pojď to polož na mě svoje smradlavé nohy jako na mojí palubní desku jako ve filmu Tenkrát v Hollywoodu. OMG! Ta chlupatá hippiesačka v Tenkrát v Hollywoodu, no ty píčo! To je podle mě jediná ženská, ty vole, u který bych absolutně v pohodě toleroval to chlupatý podpaží. Tarantino prostě ví, no. Tak jo, jdeme do garáže. To píči, ne. Kurva, proč musím říkat takové věci jako ty vole autobaterie, nebo jdeme do garáže. Myslíš tu nezletilou? Ale vole, v tom filmu hraje nezletilou postavu, ta herečka doslova už v tom Tenkrát v Hollywoodu během to natáčení a balenu mají dospěláče, dvě idioti. Ty herečce je 17, doslova ta herečka v ty vole. Už má manžela. Hail to the king, baby. Mrtka! Ty vole, tady jde taky do venty. Já koukám, vole, že jakoby ten wrench docela potřebuju. Tak jsou ještě dvě místa, kde ty venty jdou povolit. Kde já jsem ho nechal? Nechal jsem ho to vedle tý modlitebny, či nebo ne? Jo. Tak, nechám tady drain hook. Vezmu wrench. Don't wanna be your monkey wrench. Ne, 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 ne. Dobré.
Já to ochladím. Koky, poky, díky za novýho saba, děkuju moc za využití finálního dne septembru. Ty pičo, jsem v garáži a je to tady. Kurva drát, tak už vím, kde je potřeba ta car baterie. Jerrycan, to budu potřeba na benzin. Crank. Ty vole, crank by mohlo jít na tu mrtvolu, ne? Aby si jela dolů. Překrev pod tím. To je mighty sus. Ty vole, prostě to otoč, jak těžký to kurva může bejt. Markus. Otec se zamknul ve sklepě už na několik dní. Myslím si, že si stále... Že stále trpí z toho výletu. Slyším hluk. Zatímco já pokračuju. Když mu chci nabídnout pomoc, řekne mi, že bla bla bla, holy mother. Až bude potřeba, ok. Garáž dveře. Use. A je odemče. Kripl zakempenej, tohle není vůbec fér. Já jdu pro ten krank. A abysme stáhnuli toho mrtvoláka v... ...té místnosti. V modlitebně. Že to bude fungovat. Co to je? Tak, to je nůž. Podle mě s nožem by měla jít rozříznout ta pusa, co je ve sklepě v té márnici. Kdybych si měl tipnout. Že bych tam asi šel. Ale do prdele! Tak jo, pojďme tam teďko nejít. Tak jdeme... Já jsem nechal tu baterii. Do piče. V klidu určitě se vrátí. Určitě, close one, slepej úhel. Když jsem nechal tu baterii do auta, v tom ne. To funguje? Záhadné maso. Dobré, to máme jako důkaz. Důkaz, že se zde děje něco sas? Tady je to zasraný, jak kurva dívejte. To mám proti cigánům, víte, aby se od toho začernili, ale oni už jsou černí dost. Ha. Bruh. Uděl jsem, že nějaký poslat svoje maso jako důkaz. Tak, ukáž. Pusa je zavřená. Nůž. O! Yes. Ne, počkej! Kurva, pull out! Nazdar šéfe, jak pak se dnes máme? Já se mám dobře, protože opět streamuješ XD. Pull in, pull out, pull in, pull out. Dobrý. Moje pull out game je tak strong.
že ještě stále nejsem otcem. A to jsem nikdy... Náročně nebudu nic říkat. Tak, klíč od brány, od jaký brány do prdele? I don't mind. Tak jdeme asi do garáže dát tu baterku. Takže potřebuji benzín do toho generátoru venku. A to nevím, jestli je v tom jerrycanu. Nebo jestli ne. Hail to the king, baby. Tady ještě někde bylo... Tady ještě někde šel jednou použít ten můj item. Tyles ten. Skanku, děkuju ti pane Skuk za 13. Sulere, dík za Kiliáše, jak se dneska mám. No, jde to, ještě jsem nechcíp. Moje matka mě našla. Vy, jak se schovávám. Vypadala na začátku OK, řekla mi, ať se nebojím, že ona už přijala svoji misi, aby udělala vůli otce a svaté matky. Ale teď už dlouho nic neřekla. Jenom tady sedí a dívá se na mě. Je to jako, že se dívala skrze mě. Já nemůžu odejít, ona blokuje cestu pryč. Myslím si, že to už není moje matka. Ty vole, tudy mám bych mohl ven? Hail to the king, baby. Nikotinová výlo, dík za 20 měsíců. Ty ještě furt někde použít ten wrench, což je zvláštní. No tak jdeme dolů do toho skladu. Hail to the king, baby. A vzal bych tu baterii do auta, skočíme do garáže, dáme ji do auta, trošku to utáhneme pomocí vrenče, když už ho furt mám. Mrknu se na šroubek. Do jakýho skladu? Do skladu mrtvejch. Byl jsi v kině na přízraky v Benátkách, byl? Byl jsem na přízrakách v Benátkách, byl jsem na Solo 10, byl jsem na bodu obnovy. Jediný na co, tak jsem nejel na stvořitele do IMAXu, páč ten den jsme měli ty cyberpunk dropy, tak jsem se rozhodl to využít. Vojto, máš piváska? Mám piváska, nicméně... Chlastat se mi nechce, ani včera se mi nechtělo, i když tady byl... Velký support toho, abych si něco nalil od nějakých chunkersů. Tady je takových lékáren, ty vej, kdyby mě měl někdo furt řezat. Jak není místo na baterku? Co ty? Už za týden je novej Scorsese? Za týden už? Fakt? Hovno, vole. Hovno, hovno. Hovno, to ti jebe, ne? Podle mě ty vole to není, kurva, to podle mě to není za týden, ne? To ještě někde v půlce října. Autobaterie? A Lil Rage, dík za 15, děkuju ti moc. Sledu tě od Assassin's Creed 3. 10 let sledování. Je fajn, že gameplay na streamu je už před 22.00, no tak jako ty vole, tady začíná být tma dřív a dřív, vole, já když nebudu streamovat, já když nebudu začínat ty streamy teďko v 7 nebo po 7 krátce, si budu chtít odstřelit, tady musím stávat dřív. Stejně já už pak nic neudělám, když je tma. To už je prostě gameplay time a spánkovej time. Ale kde byla ta zasraná garáž? Tak.
Nešlo se ani tudy, má? Já nevím. Dveře jsem si otevřel do garáže. Viděl někdo generaci V, je to worth stahovat? Stahování seriálu v roce 2023. LOL. Quake, dík za 8, děkuju ti. Já zapomněl odhlásit sub. Ano. Dej mi svoje peníze nyní. Ahojky Vojto, jak to jde šefik? Jde. Z Helzigu. Jde to. A jsem tady. Ne, nejsem. Kurva, kde byla ta garáž? Píča, tady je ten finální, který já teď neotevřu. Já se poseru s těma itemama! Ty píče, furt jsem si nechal klíč od brány. Ale ani tyhle dveře nejdou odevřít, což nechápu moc jako proč. Přestaň chodit. Tak, počkej, teďko se vrátím a teď už to půjde odevřít. Je rok 2023 a lidi furt stahují na souložta. To je jakoby některý prostě jako lidi novým kouskům nenaučíš, jo. To je stejný jako snažit se ty vole naučit tvojí bábu s iPhonem. To je stejný jako snažit se naučit mě s iPhonem, když jsme u toho. A odkud mám asi stahovat? 4 otazníky. Ty můžeš jenom tady dostat, otázka je. To je všechno, co potřebuješ vědět, no. Jo, že jsi tu. Kam pak jsem to vlezl? OK, takže tohle je do kuchyně. Nejlepší je, když si Vojta stahuje to tričko, ten pomouš. To nevím, o čem mluvíš. Hail to the king, baby. Tak, tady máme všechno, teďka potřebujeme najít garáž. Jediné, co stahuju, je kůžička, abych si za ní mohl dát fistech. Klasické NPC. Chápu, že než stahovat je lepší podpořit multimiliardovou společnost, aby vydala novýho zaklínače. A co kdybych ti řekl, že nemusíš dělat ani jedno? Dobré, už kde byla ta garáž, ty kokot skurvený? Já už jsem tak nasraný. Čau, Vojta, podařilo se už někomu otočit si varle. Jo, jo, otočení varle, to je nejlepší věc ever. Výborně, tohle vypadá jako garáž. Tak jdem na to, potřebuje komponent. No, když už ho tam spu. Ty vole, baterka, co je tady, vole? Missing tire. Ne, oni mi otáhnuli gumy!
Do piče, Chonkers, já fakt potřebuji utíct, ale... Tak, benzín, výborně, v tom benzín, takže... Tohle je ta hororovka, co měla být na půl hodiny, tohle se má být spíš na dvě hodiny. Benzín jde do toho generátoru venku, uvidíme, co to spustí. Tak už jsem se to dlouho nesejvnul, co? Hail to the king, baby. Jo, ještě tu svíčku vlastně, jo? Kurva. Já ještě furt ten spark plug, ten jsem nechal v koupelně. Jo, hele more, guma, vole! Dýliny! Hail to the king, baby. More, more, takže čau, ne? Dneska uvidíme, jak se dělá cigánský autoshop. Tak, vrátíme to. Tady patří spark plug a pak budu už moc jet a ještě potřebuji pak key od brány a to by mělo být tohle, ne? O můj bože! Já se odsud dostanu. Gate key mám furt. Takže teďko ještě do těch koupelen najít ten spark plug a budu mít sestavený auto. Je to hororovka nebo Pimp My Ride? Pimp My Ride. Hail to the king, baby. Děkuji, že plug potřebuješ. Anal butt plug. Píčo, teď to zase najde, jsem to zahodil. GG. Nic, hovno to bylo, drž hubu, nic tady nebylo, vyloženě jsi nic neviděl. O mami! Tady jsou tři, tyhle ty zvláštní symboly. Já nevím, jestli budou jenom jako na nějaký special důkaz. Nebo jestli jsou, jestli jako budou potřeba pro ending hry. To asi zjistíme brzo. Leduj nut! Nuté. Díky za 38, Befy díky za 50 měsíců, Špagetýny díky za půl roku, Kochytek díky za 4 roky resubu, Boris díky za 3, Natany díky za 20, Vlku díky za 5 měsíců, díky moc chat za obrovský množství resubu, resubíčku, sabíčku, dneska je úplně poslední den septembru, takže tohle je poslední stream, kdy ještě můžete až do konce streamu i po půlnoci využít slevy na suby, ať už to jsou klasický suby od jednoho měsíce až na půl roku, kdy máte absolutně nejlepší cenu na celý od toho půl roku. Nebo i na Gifted, kde vás jeden vyjde na 75, jestli máte nějaký kámoše nebo nepřátelé, který chcete posrat tím, že jim dáte tady saba a oni si to budou hodit. A Primy zůstávají za stejnou páč. Jsou to Primy. Takže každopádně, pokud sem chodíte už nějaký roky, tak dneska poslední možnost prodloužit na půl roku dopředu a máte celý ten půl rok. Každý měsíc za 70 korun, což je cinkačka jak blázen, kamaráde. Kamže jsem to chtěl jít? Jo, já musím najít ty koupelny kvůli tomu spark plugu. Haló? Ha? Dobrý, mám to. Dobrý. To čo hráme? No čo bysme hráli? Já to okladím. Fuj! Teď jsem dostal brain lag. Dobrý, mám to. Děkuju, pane Jekyll, za pokračování v darovaném předplatný. Jo, to taky, ještě finální věc. Já to ochladím. Fuj! Tak.
pojďme ho tam vsunout. Je, Johnny Salieri, vítám vás. Auto je zamčeno. To si děláš prdel, ne? Hail to the king, baby. Mami! Ty vole, co teď? O, kurva. No, tak to je dobrý. Já to ochladím. No. Tak teď jsem jako trošku v píči. Fuj! Já to ochladím. Svíčku musíš utáhnout. Jo, a tím se ti jakoby... Tím, že utáhneš svíčku, se ti jako odevřou dveře od auta. Ty vole, kde jsem ještě nebyl? Tady se maybe there is another way in. No ještě mám furt wrench, takže někde bude venta, kterou jsem neprošel celou. Ještě jsem měl ten drain hook, takže někde bude něco, co ještě bude vyhmátnout. Ale teda už jako ty vole, podle mě jsme v té fázi, kdy teďko to najít bude strašný voser bez návodu. Tu v garáži jsem les, no, ale ne celou. Jo, to je vlastně pravda, já jsem neprolez tu jednu tu, že jo? Já už vím, vole, kde budou ty klíčky. Oni budou za tím sklem, co musíš rozbít kladivem. Lámoš Bráškovice, bude 21. října. Já už vím, to je tam v tom vrch nahoře někde je ten pokoj, kde je to sklo. To je vedle té místnosti s počítačem. Ty vole, ale kde bylo kladivo? Kladivo jsem viděl jednou. Jednou jedinkrát. Tu píči, to jsem nikdy nechal. Tyve kladivo, kdy bylo kladivo? Podle mě bylo někde dole. Na půdě? Ne, nebylo na půdě. Close one. Brenčem to nerozbiješ, ty, ať ty mi mají přesný jako zadání. Děkuju, pane Balrog, za novýho, Michulárdík za 15. Čau, přítelkyně, chce Fall Guys, kdy budou? Co je přítelkyně? Já to ochladím. Fuj! Šest měsíců mě teď vyšlo na 400. To je mrda Balrogu, no. No má by to bylo 600 a když resubneš na půl roku, tak to máš za 400. Doslova prostě skoro 33% úspora. To už je jako za 4 kilečka, tyjo, mít tady saba až do března. To už je celkem value. Přesně, vole, lidi, co mají přítelkyně, sem nepatří už od teď, OK? Jsou nový pravidla. Kelhajzlu! B-U-B-U-T-I-M-A-L-A-P-I-Č-O. Čím se docházejí baterky? Ale hajzl. Tyve, tady někde podle mě to kladivo ale bylo. No! Já to ochladím. Fuj! Děkuju, pane Forstin, za pokračování v sabíčku. Finální baterka. Teď jdeme roztřískat to okno. Teda to, ten kabinet, nebo co to je. Je to na 6 měsíců brosky, nemohl jsem odolat. Já to ochladím.
fuj! Destinér, děkuji ti, že jsi přišel z Prima na klasického Saba. Lupnul jsi ho tam. Hail to the king, baby. Děkuji, pane Prajec, Lar za 22. Tak jo, teďka potřebujeme najít to místo, kde je... To jde rozbít tím kladivem. Bylo někde tady, ale kde? Jsem v Silveru v loulku teďko, ano. Tam konečně Beck. Teďko bude čas se probovat do Goldu. Pak bude čas se probovat z Goldu poprvé v životě do ranku nad Goldem, do platiny. A to se mi určitě tentokrát už zcela jistě podaří. Nothing, já! Venus Lolko, si budu mít slabou vůli a budu se nenávidět, tak ano, čili šance jsou relativně vysoký. Celý to bylo tady, ne? To je ale šlechtí čurák! Já jsem 2 roky hardstuck v Duo, už mě to sere. Já jsem 2 roky hardstuck v existenční krizi. A nesere mě to, protože už neznám žádné emoce. BB Marty, díky za 34 měsíců, kluci mají pin díky. Já nevím, jestli jako tohle není Twitter, takže můžu říct, že ano. Tak to je, holky mají zase půlinu. Hail to the king, baby. Tak jo, jdem to roztřískat. Rozbito. Klíče. Jak kurva fix plno? Klíč od storage. Hail to the king, baby. Já se poseru. Hail to the king, baby. No nic, no. Ach jo, co teď? Teď bude čas najít si tímhle návod. Tak slyšíte ten šum v pozadí? To je tinnitus, to je normálně tinnitus tvým uchu. Vyprcaný storage, ty vole. Jako super, že tam je ty vole hromada HPček, ale baterky už tam nejsou a hlavně jsem to už odevřel z jiné strany. How to find googling, how to find God. Já to ochladím. Fuj! Storage. Je, Tony Salieri, vítám vás. Ty vole, to taky není ono. Píči. Není storič myšlenou kufr auta? Já si myslím, že ne, podle mě to budou ty dveře, ty vole to, podle mě to budou fakt dveře toho přímo toho skladu dole, do kterého já jsem vlezl tou ventou.
Če, když hodíte hype check, mám to automaticky hodí sub na 6 měsíců. No way! Jo, vidíš? Storage. Ty pičo, to je boží, vole, no. Hromada medpacků, ale už tady jsou žádný skurvený baterky. Dobré, tak tím pádem musím ještě jít, co je gate key. To podle mě bude na tu bránu, co je u toho auta, ale odemkne se to teprve, až když zprovozníš auto, aby se nemohl utíct. Dřív, než to budeš mít jako celý, si myslím. To je úžasný, vole. Tak, jsem bez baterek. A potřebuji furt najít ty klíče. No jasně, ta brána úplně dole. Hail to the king, baby. Ano jo, no. Tady jak jsme začínali. Tahle brána. Gáčo. Hail to the king, baby. Takže teďko potřebujeme oba dva ty medailony. Jeden je v té pracovně s počítačem. Čet, kde byl ten druhej? Kde byl ten druhej? Myslete! Přemýšlejte. Kde byl ten druhej? Ty vole, kde byl ten druhej? Jeden byl v té pracovně s počítačem. Ten je tam v tom krbu. Kde byl ten druhej? Kde byl ten druhej? Kde byl ten druhej? Kde jsem ho nechal? Venku na cestě. U generátoru jsem ho nechal? Ne. Jo? Já se snažím, SpongeBobe. Tak moc se snažím. Čest, tady ten hype train, bude aspoň level 5. Splním tomu. Splním Borisovi přání. Stoupnu si na židli ve full screenu. A udělám tu věc. Udělám tu věc se svým penisem. Hail to the king, baby. Tvé nenechával jsem někde tu? To asi ne. Tak jo. Tudy má ven, tak se mrknem. Je tady. Levá půlka, nice. Tak teď ještě jdeme. Nahoru do té pracovny pro druhou. Odevřeme tajnou svatyni. Tam budou klíče od auta, finální důkazy a určitě to zvládnu ještě ditchnout a neumřu. Musím se vydechat. Ty vole, kde jsou ty schody? Aha, otvírám dveře přes stěnu. Musím chodit po špičkách. A hlavně v ponožkách. A on mě neviděl. Já to ochladím. Aha. Píp. Tudidi. Volané číslo neexistuje. Analyzers. Six fucking monitors. Hovno, Cursed Sky, hodil 5 darovaných sabošů. Tak já tady jdu pogiftit nějaký pleboše. Já tady jdu pogiftit nějaký homoše. Tak, komu tady dáme saba? Dáme tady saba... Proč má včera historii Agar Trauma? Ok, ale jako profilovku má doslova zoomnutý obličej Jakea Gyllenhaala, jak to beru. Myslím, jsem v pohodě. Co to je za tečko, čárkovej kód? Ty vole, to zní jako něco, co by doslova řekl Václav. Proč máte jist ten MF?
Proč má Miloš 27, že mě sleduje před jednou hodinou a má v chatu 270 zpráv? Vítám vás. Ha? Děkuju Sky za 5 darovaných, děkuju ti moc. Havelisík za 21, Jirka Srpek, děkuju za novýho, děkuju, že si využil ještě finální možnost slevy. Giga Pepo, dík za půl roku. Hail to the king, baby. Shade, dík za 66, Bulldozer, dík za 14, jak to jde? Hail to the king, baby. Počkat. Oh, to je ono. Jo, počkej, ty vole, jsem sem přišel pro tohle. Dobrý, levá, pravá půlka. A mezi něma jsem zabořený já. Prosím, konec této tragikomedické hry, to monstrum je fakt trosečník. Vojtová dost! Ty už 14 dní bez Day of Warriors, co mě se nelíbí! Já požaduju jakožto zástupce plebu, aby si okamžitě switchnul videohru za nějaký masterpiece jménem Lies of P. Pojď asi na tý to takhle vytmavil už, ty vole, teď jsem fakt nasranej. Tak, zpátky do sklepa. Dej tam Outlast. Bleeding, nějaký Outlast. Kurva, proč mi nejde novej emotikon? Dneska jsem ho přidával, proč tu není? Který skurvený moderátor odebral ten emotikon? Děláte si prdel. Ne, to auto ne. To je nightmare fuel, ale... Kde je ten emotikon? Aha, já jsem retardovaný celou dobu. Jsem zapamatoval špatný jméno, ale to je Flushed a ne Bleeding. MB, sorry. Sorry moc, moje chyba. Teď se nedomluv, vole! Proč jste mu neřekli, že se spletla, říká špatný slovo, vy modí kokoti, přesně. Opět za to můžu moc. Tak, levá půlka. Pravá půlka. Super tajná svatyně. Tady budou doslova ty Umbrella Corporation laboratoře. Resident Evil. Doutíček? Markus. Svatá matka teďko odpočívá poklidně ve svých komnatách, zatímco my připravujeme tuto půdu pro její děti. Jsem pouze nádoba pro něco většího, než jsem já. A rád se poddám jejím božským potřebám. Můj čas již nastal. Její přijde brzo. To zní mighty sas. Byl by dobrý mít aspoň jednu vymrdanou baterku do téhle oblasti, ale... Ty pičo kunda fáč! Mi zavřel dveře před nosem, já jsem se tak vyděsil toho náhlýho projevu neslušnosti. Mě zamrazilo. Zimomriávky mi přijeli. Tak jo, zkusíme tuhle cestu. Ty vole, žádná baterka, jenom note. Ah, nebo je Hype Train level 5. To je super, nebudu muset ukazovat svůj bulge.
Ne všichni, co byli vybraní, jsou hodní matčiného svatého doteku. Někteří chtějí utíct skrze zodpovědnost. Aby si vrátili, aby... Však je level 5? Ne, to je level 4. Když tam je level 5, tak tam teprve musí vyjet na těch 100%. Tohle je level 4 dokončený. Chat. Jste tady poprvý, nebo co? Jste snad... Jste snad včerejší. Kurva, může mi někdo říct, že jsou ty klíče? O. Modleníčko, modlení. To je skvělý, ty vole, já bych ale fakt potřeboval. Do píči. To je kombuča? Že by? Maybe I can loosen this thing's grip. A jako jak? Sklení se s něčím uvnitř. Parazit. Dobrý, to je 5 z 5 důkazů. Na to budeš potřebovat tu sůl. Já ho posolím jak slimáka tadyhle z toho sráče. A to dává smysl, no. Hm, tak jo. Tak jdeme pro sůl. A to by to bylo klíče od auta, a.k.a. můj finální item a pak už to ditchnu. Ty dále, tyhle chodby stojí za hovno bez baterky. Já nevím, proč ta hra tak strašně moc bojí. Držubu. Já nevím, proč ta hra tak strašně bojí mi jako dát ty vole dostatek baterky. Chci toho prostě tolik? Tou tyčí bys to mohl udělat. Podle mě to bude ta sůl. Protože ta sůl neměla zatím... Žádný využití. Hail to the king, baby. Kamže to jdu? Jo, pro sůl ta byla v koupelně, kde byl zasraný ten dřez, což bylo... A to najdu, vím, kde to bylo. Plus minus. Assault. Tak, rychle zpátky. Ne. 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 Doslova lidi v pravěku taky neměli baterky a nebrečeli. Čeho doslova lidi v pravěku, vyloženě z 10 narozených dětí přežili tak 2 a vy to srovnáváte s tím, že já teď nemám baterky. Hail to the king, baby. Těch 8 dětí si taky nestěžovalo. No ty vole, protože nemuseli žít v pravěku. Tak, když posolím ruku... A pálí, viď? Sold the snail. Prohrál proti solničce. Klíč od auta, let's go! Chapadlo bylo posoleno. Takže takhle porazíš Cthulhu. Prostě ho posolíš. Jak radovanou fotec slimáky na zahradě o půlnoci. To je frajer.
Avšak Cthulhu je mořská příšera. Ano jo. Čas odjet do piče, tak říkajíc. Čekám si se vydejchat ještě. Run. Kde byla garáž do píče? Teď nej, ne. Čavoj, to nejsi sebevražda, protože na tebe nemůžu přestat myslet. Chlapci, chlapci, včerejší ty vole balící hlášku už netopnete, tak se nesnažte. O kurva. Vyto se nejsi náhodou do Mestos, že jsem s tebou úplně v hajzlu. Yes! A čím jmenodem Chen? Utekl jsi se všemi důkazy. Ty píčo, dostal jsem snad 4 achievementy. Oh yeah, baby! Oh yeah! Jsem to věděl, vole, nejlepší ending. Nejlepší ending. No, docela dobrý. Ne tak dobrý jako Stay Out of the House, to je teda jako komplexnější a mnohem horší, co se týče ty vole tý báby, co tam jezdí na káře. Každopádně, jinak docela dobré. Pivo na oslavu, žádný pivo na oslavu, Gadžovský.